Ahoj děti, na straně 9 pokračujeme druhým cvičením. Tak opět si nejdříve přečteme společně zadání. Je to tady. Napiš, o která čísla se jedná a vyznač je na číselné ose zeleně. Výborně, tak první uděláme společně. Číslo má osm desítek a devět jednotek. Takže osm desítek, co to znamená? Že je tam osm krát desítka, to je osmdesát a devět jednotek, takže devět k tomu osmdesát devět. Mám tady osm, tady je šest, osmdesát devět. Tak a teďka pozor, to by nebylo všechno. Vyznač na číselné ose zeleně, takže přepínám na zelenou barvu 89, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, ale ne 90. 89 je těsně před 90, takže zeleně. 89. No, svítí to tam hezky. Další dva řádky, prosím, vyřešte samostatně, přerušte video. No, a za chvíli si ukážeme a porovnáme řešení. Tak, jdeme dál. Druhý řádek, jak jste řešili? Číslo má 9 desítek a 8 jednotek. Takže 9 desítek. 9 desítek a 8 jednotek. 98. Jo, a teďka ještě zpátky. 9 desítek, 8 jednotek, 98. Takže před stovkou je 99, takže 2 tady 90. 8, hele, 89, 98. Tak a teďka ještě Další číslo má pět desítek a žádnou jednotku. Takže 50. A teď na číselné ose, takže tady 50. Tak. Zkontrolujeme. Kontrola svítíme zeleně a ještě si tady ukážeme tu číselnou osu. Jo, máme to tak nějak tady. Ano, nahoře 98, 89 a přesně 50. Fajn, a jak jste na tom vy, že to máte stejně? No, gratulace!